Následující série situací se bude zabývat takzvaným situačním vedením, neboli uplatňováním různých manažerských stylů v závislosti na tom, jaká je konkrétní situace ohledně delegovaného úkolu. Jak na tyto situace pohlížet? Budeme sledovat, zda se manažer více či méně výrazně orientuje na cíl, popřípadě úkol, jinými slovy na proces, na to, co je potřeba vykonat, a nebo zda se více či méně orientuje na lidi, tedy na to, co daný úkol znamená pro člověka, na jejich zapojení a tak dále. A budeme sledovat celkem 4 různé manažerské styly. Fajn, k dalšímu bodu. Tomáši, do konce tohoto týdne najdi na internetu 5 firem, které nabízí stěhovací služby. Vytvoř návrh poptávkového dopisu, který bude požadovat stěhování naší firmy od 1. do 4. příštího měsíce. Nabídky potřebujeme do konce příštího týdne. Před odesláním dopisu je ti dneska schválení. Jasné? Dobře. Fajn. Jano, podle přílohy nájemní smlouvy na prostory, které nyní obýváme a budeme je opouštět, zpracuj seznam nábytků, který je potřeba stěhovat. Udělej to ve formě excelovské tabulky. V té tabulce by měly být sloupce: inventární číslo nábytku, popis, označení místnosti, ve které se nyní nachází, označení místnosti, do které je budeme stěhovat. Tabulku mi předlož zítra na poradě ke kontrole. Jasné? Jasné. Nestát, nekoukat, běžet. V prvním případě manažer využívá zcela jasně direktivního stylu, to znamená vysoká orientace na cíl a úkol, a komunikuje svému podřízenému jasně, co a jak má být uděláno. Samozřejmě využívá rovněž prvku kontroly. Jeho orientace na člověka je přirozeně nižší. Kdy tento manažerský styl použít? Je na snadě jej zvolit v situacích, kdy svěřenému pracovníku schází buď to kompetence, znalost či schopnost úkol správně vykonat, po případě je u něj nižší motivace, to znamená nemá ochotu samostatně převzít odpovědnost. Alternativně rovněž v krizových situacích, kdy sice může být seniorní pracovník, nicméně tlak na čas, rychlost rozhodnutí je vysoký. Výborně. Pojďme k dalšímu bodu. Tomáši, pro naše stěhování potřebujeme vybrat dobrou stěhovací firmu, na kterou se budeme moci 100% spolehnout. Potřebujeme dobrou cenu, aby se nám přizpůsobili v termínu, který potřebujeme, protože nám končí nájem, a tím pádem bychom potřebovali do konce tohoto týdne oslovit alespoň 5 firem. Minule se nám stalo, když jsme takovouhle věc dělali, že se nám sešlo několik nabídek, které jsme v podstatě nebyli schopni porovnat mezi sebou, byly tam rozdílné údaje. Proto by bylo výborné vytvořit nějaký poptávkový dopis, ve kterém bude přesně uvedeno, co potřebujeme v těch nabídkách uvést. Dobře, tak já vyrobím nějaký návrh a zítra to spolu zkonzultujeme. Výborně, stav se za mnou v 10 hodin, podíváme se na to spolu. Díky. Jano, dále, podle nájemní smlouvy, kterou máme uzavřenou na ty naše stávající kanceláře, musíme uvést prostory do původního stavu. To znamená, je tady nějaký nábytek, který tady už byl, když jsme se nastěhovali, a máme ho vrátit na místa, kde původně byl. Za ty roky, které tu jsme, došlo k mnoha přesunům a je důležité, abychom prostory odevzdali v perfektním stavu, jinak nám neukončí tu nájemní smlouvu. Vezmeš si to na starost? Vezmu si to na starost. Výborně. Tady je, prosím tě, ta smlouva, respektive ta příloha, a podle té je potřeba zpracovat seznam nábytku. Dávám to tobě, protože jsi ten nejpečlivější člověk, kterého máme, a je potřeba to opravdu dělat správně. Dobře, má být ta tabulka v Excelu? Výborně, Excel bude skvělý nástroj. Zvládneš to do zítra? To stihnu. Výborně, tak mi to přines odpoledne zhruba ve 3 hodiny k podpisu. Díky.
druhém případě volí náš manažer takzvaný tréninkový styl. Na rozdíl od předchozího případu přidává k vysvětlení úkolu, tedy co plus jak, rovněž také zdůvodnění, proč je právě tento úkol důležitý pro tým a pro organizaci jako celek, přičemž tedy získává navíc ještě zapojení daného člověka pro tento úkol, získává jeho souhlas a zároveň používá moment delegování úkolu k tomu, aby například na základě minulé zkušenosti pracovníka učil větší samostatnosti. Fajn, pojďme k dalšímu bodu. Přátelé, čeká nás velká výzva, a to je stěhování. Bude potřeba zařídit uvedení stávajících prostor do původního stavu, zařízení nových prostor a výběr stěhovací firmy, která nás přestěhuje. Pojďme si to rozdělit. Kdo si vezme na starosti uvedení stávajících prostor do pořádku? Já si to vezmu. Jano, vezmeš si to? Díky. Perfektní. Jak na to půjdeš? Připravím tabulku, ve které bude uvedeno, co a kam je potřeba přestěhovat. Excelovskou. Excelu, ano. Super. Vím, že se na tebe můžu spolehnout. Do konce týdne to zvládneš? Určitě ano. Díky. Výborně. Tak, kdo se hlásí k výběru stěhovací firmy? To udělám já. Tomáš, výborně, díky. O tvých vyjednávacích schopnostech uškodí po kancelářích pověsti. Jak na to půjdeš? Oslovím 3 firmy, provedu vyhodnocení nabídek a na příští poradě vám výsledek předložím ke schválení. To zní skvěle, nicméně zkus oslovit aspoň 5 těch firm, ať máme dostatečný výběr. Může být? Určitě. Skvěle. Taky do konce týdne? Ano. Skvěle. Pojďme dál. Třetí manažerský styl je nazýván participativním z jednoho prostého důvodu. Iniciativa již neleží pouze na manažerovi, ale rovnoměrně se přenáší mezi manažera a jeho svěřeného člena týmu, přičemž manažer samozřejmě stanoví cíl, co je třeba vykonat, nicméně jeho orientace na úkol a proces je již nižší. Naopak snaží se zapojit svého člena týmu typicky otázkami a přenáší zodpovědnost za to, jak konkrétně bude úkol vykonán, právě na něj. Dalším bodem porady je stěhování. Přátelé, čeká nás velká výzva. Do 1. prosince potřebujeme bezproblémově fungovat v nových prostorách, které jsme včera pronajali. Máme na to celkem 250 000 a bude potřeba zařídit uvedení stávajících prostor do původního stavu. To je potřeba udělat do 10. prosince a máme na to 10 000 v rozpočtu. Na zařízení nových prostor máme 200 000 a na vlastní stěhování je vyčleněno 40 000. Pojďme si to nějak rozdělit. Kdo si co vezme? Já si vezmu na starost úklid prostor. Výborně, díky. Já zařídím tu stěhovací firmu. Ráda. Když budete cokoliv potřebovat, víte, kde mě najdete. Pojďme k dalšímu bodu. Delegující manažer ve 4. případě se již dostal do role, kterou bychom mohli přirovnat k internímu zákazníkovi, který pouze říká, co by si představoval ve výsledku a konkrétní úkoly, natož pak způsob jejich výkonu, již přenáší zcela na svůj tým. Na závěr je třeba zmínit jednu důležitou podrobnost. Je velmi nepravděpodobné, že byste se svým týmem dostali rovnou do tohoto 4. kvadrantu. Daleko spíš s ním budete muset absolvovat celou cestu všemi těmito 4 manažerskými styly, nicméně odměna na konci je veliká.